A všichni, já vás vítám u nového videa. Na to, jak jsem si myslela, že dnešní den bude úplně parádní, krásný. Tak je zatím dost zmatený. Pozadychná. Původní můj plán byl ten, že pojedu za Hagouškem, v klidu pojedeme na výšťku a pak pojedu za holkama do PPSK. Ovšem jsem byla ráno si umýt auto a byly tam nějaký komplikace, když jsem se zdržela. Jinak, kde jsem byla, proč se nenatáčely videa? Byla jsem na dovolené v Egyptě, ze kterým mám natočený asi 3 videjka, takže ty vám taky vydám, jenom prostě jsem neměla vůbec náladu na stříhání, do toho nějaký problémy s technikou, takže prostě nic moc. A teďkon teda už jsem zpátky z dovolený, už mám za sebou i karanténu příjezdovou, 5 dní jsem teďkon ještě byla doma a teď už konečně můžu jít za Hagouškem. No, tak to je asi vše. Co bych vám řekla, jinak asi za hodinu a čtvrt musíme zvedávat Miku. A to projedu pro Haga do výběhu a to chci jít na výšku, takže mi přijde hodně štěstí, abych to zvládla. Protože jinak to bude celkem problém, protože na mě dneska spolíhají strašně moc lidí, že naberu v určitý čas někde, takže to bude celkem hoňka dneska. Ale co i takové dny jsou a já se na Hagouška strašně těšila. Během toho, co jsem byla pryč, tak se o něj starala Mika. Tak za to jí moc krát děkuji a já jdu teda rychle běžím hledat koně, kterýho nevidím perfektně. Dobrý den, pane. Ahoj. Čau. Tak a jeho tady vidí stáro s bršenkem a blaženku. Čau, kámoš. My jsme vyrazili, byla to rychlá akce, no tak jak byl zaprasený, tak se mi povedlo ho docela rychle vyčistit. Pojď ty voslíku! Jdeme! Čivky! Vůbec se mu nechce nikam. Odtáhnout ho od stáda bylo dneska extrémně náročný, vůbec nechtěl a když se mi povedlo ho odtáhnout, tak celou dobu řechtal. To bylo fakt hrozný. Omlouka, můj kuň se prostě zbláznil tady, úplně jiný. No, každopádně jdeme ven, pojedu jenom na louky. Ho vzít trošku podsválat, nepojedem na nějakou výšku jako výšku, jenom si ho podsválám na louce. A vzala jsem sebou GoPřisko, takže doufám, že se mi povede natočit nějaký pěkný záběry s GoPřiskem. Tak jo, tak já jsem tady musela přejít tuto louku, protože jsou tady ovečky puštěný. A asi úplně jako by jsem tamhle tu pásku nepřeskočila s Hakem. Tak je pojď ty ňoumo, živo, vidíte jak se táhne, úplně se mu nechce nikam. A zase to držím úplně jak Annie Milton style. Můžu vám říct, doufám, že to bude uslyšet na to GoPro,
Ale že Hax se dneska chová jako plný kokot. Pardon za slovník, ale on je úplně hřebec, vidíte ho? Teď on jde úplně s ušima dopředu, jsme tady potkali koně totiž. A on je úplně šílený, normálně. Což jako o to horší je natáčet, no tak se vytáhni hodný. O to horší natáčet zrovna na to GoPro, no. Který nemám na helmě, ale držím ho takhle v tlapičce. Já ale nechci se brzdit, on je fakt úplně jak mašina. Jedem, cváláme, klušeme, nebudu chodit tudy, kudy mi řekneš ty. No prostě jako, 2 dny měl volno teď konce, je to na něm znát, no. No jo, prosím, válej se. Běží zase, no. Ježiš, tak to bylo zarechtání. Já se omlouvám, že to je všechno tak hrozně rychlý a že toho moc neříkám takhle, jenomže já fakt moc nestíhám. Každopádně doufám, že záběr z GoPro budou nějak povedený. A já vám potom ještě řeknu něco k té výšce, protože to bylo šílený prostě. Kuň se zbláznil. Čes, bez autobus. No dobrý den, vy jste Bobínková? Já jsem upravená, co se děje? Haha! Čes. Nestihla jsem Anet, jak naskakuje do auta. A jak jinak než double vlog? Klasicky. Double vlogy musí být. Nabrali jsme Anetku a trčíme nabrat Míšu. A jedeme papat. Co to nepobraju na tréninku, pak po tréninku. Nad skokem. Já to nestihla. No blbý. Klasika. Mekáčování. No, klasika v tehdejších časech. Ano, my jsme máme takový retro výlet dneska. Ale já mluvit dneska nebudu. Retro výlet, prý pár měsíců zpátky už je retro. Ale jo. Co to bylo? Co já dělám? Co ty nepopáš? Dobrý den, paní kosičko. Hej, jak já dlouho tady nebyla? Jo, no. Já jdu jíst. Jdeme papat. Do zasedačky. Je to obrovský, je to fakt obrovský. Proč furt teď jdeš mluvím? Oni začívám obě dvě. Právě připravujeme překážky na Anetky skokový trénink. Outfit. Outfit je jako libovej, no. Perfektní. Tady se maká. Tady se maká. A tady se taky maká. Vyloženě maká. Já jdu makat, já jdu sedlat. Díky sedlami pak přijdem. Jo, tady koukáme na Míšu. Joj, to není příjemný. Tamhle jezdí Míša někde. Tady koukáme. Papa! Krpál. To je tak velký koně. Jsi obrovská. Parkour ne? Tak to prolez. Na platformě tady. Hop, hop. To prolez. Tady to prolez jak já? No jdeme, ne? No jdeme. Tak já hodím tudy. Chceš srap. A víš co? Myslíš, že je horší hledat koně ve výběhu a nebo chodit na ten kopec? Já si také myslím, že to byl ten kopec, protože to je fakt smart. Pojď, ale jako si nás tím má co dělat. Pojď. Ale zvláda. Zvláda. Vyloženě. Vyloženě běží. Anetka už trénuje. Už přijela Barča, máme tady postavený skůčky. A my tady zase sedíme.
A diskutujeme. Přesně tak, nad životem. A hnedka někde kluše, tamhle kluše. Moc jim to šlo. Akorát já jsem natáčela do Anetky vlogísku, takže se koukněte na její kanál. Budete tam mít určitě videjko brzy tady z toho tréninku. Tak se můžu dát taky něco do videa. No i to nebudu krást. Dám reklamu. Já si taky myslím. My jsme taky o tom se bavili, že si myslíme, že to je jako takový největší. Já si to chtěla natočit, jak to bylo veliký. Ježiš, jako to by to tak sluší. Podívej na mě, jak vedle tebe vypadám prostě. Že jsem namalovaná, to dala jsem se, ale to je takový potočám, že mi tady pořád sezí oko, tak jsem mi smazal korektor. A takhle vidět, že jsem aspoň trošku opálená. A můj červený nos pořád, nevím proč. Já jsem nějaká flekatá. Vážně ty? Já jsem flekatá. No, hodně takže... point záběr. Ne. Já čekám. Koukejte. Je, ahoj. Ježišmarja. To jsem já. Jak ty potápiče, jak tam takhle vrhají do toho moře. Chujo. Ladní. To já s váma nejdu. Jak bych to Míša je bordelásník, podívejte se na to. Ježka, když mi to sem přijela, házíte. Já dostala matla. Zamadla bys mi mohla předvíst kasetku. Ne, ty ne, zamadla jsme šli s tebou dolů a... Počkej, tak proč jsi zamadla neodnesla ty ten pytel? Ty jsi dostala ponožky, jo? Pustí, moje. Špinavý. Ty psí je, ale. A mě si to brčí. Proč? Jsem mě úplně rozloučila, paní Bobina. Já jsem narazila domů. Holky jsem tak jako různě porozvážela domů, protože jsem takový taxikář prostě. A ještě mi chtěla říct, že hák byl venku dneska fakt hodně nepříjemný. Jakože hodně to bylo nepříjemný, protože jsme na začátku potkali jednoho koně. A on byl prostě od té doby hrozně nerudnej, těžce jako špatně vnímal udidlo. A tak prostě se mi dneska na té výšce jako moc nelíbilo. Každopádně záběry z GoPro máte a já doufám, že až příště pojedu na výšku, tak to bude lepší. Doufám, že se vám video líbilo. S holkama jsem se viděla po strašně dlouhý době, byl to fakt strašně krásný pohodový den. A uvidíme se zase někdy příště, už jsem zpátky, už zase budou videa a v blízké době očekávejte videa z Egypta a připravte se na to, že v sobotu vyjde úplně mega, mega velký vlog. Tak dávejte, buďte pozorní ve středu, v sobotu. A uvidíme se zase někdy příště. Tak pa.